Ahoj, já jsem Bára a studuji na Filozofické fakultě dvouoborově a jedním z těch mých dvou oborů je religionistika. Volám se Jakub Cigán a na Ústave religionistiky pracujem už několikým rokem jako odborný asistent. Jmenuji se Jana Kuklová a pracuji v Rádiu Proglas. Pracuji tady v redakci zpravodajství. Mám vystudovanou religionistiku a žurnalistiku. Religionistika je odbor, který vlastně zkoumá náboženstvo a zkoumá ho vlastně jako jeden z mnohých prejavů člověka jako nějakou organickou součást lidských kultur. Náboženstvo nie je také alebo onaké, nie je dobré alebo zlé. Je niečo, čo my vlastne nevieme rozhodnúť. Ja som tam šla studovať náboženství dalších lidí. Ale zaujíma nás to, ako vlastne náboženstvo sa objavuje v tom svojom kontexte historickom, sociálnom, kultúrnom. Pôvodne som sa rozhodla studovať religionistiku kvôli tomu, že jsem se chtěla z různých pohledů zaměřit na středověk, ale důvod, proč jsem tam zůstala, byla vlastně ta víceoborovost, se kterou se nahlíží nejenom na studium náboženství, ale na studium rituálu v životě člověka a najednou mi to dávalo mnohem větší smysl, celá ta společnost, ve které člověk žije. Já jsem chtěla prostě poznávat svět, chtěla jsem poznávat další kultury, další náboženství a to si myslím, že mě to studium rozhodně dalo. Religionistika je značne rôznorodá, od povahy vlastne veľmi interdisciplinárna, napríklad na ústave to často súvisí so špecializáciou jednotlivých vyučujúcich, to znamená na buddhizmus, buddhistickú ikonografiu alebo stredoveké herézy, buddhistické misie, buddhizmus na západe. Vlastne už od začiatku štúdia dôraz kladený na ten bádateľský rozmer, to znamená, aby vedeli si pripraviť nejaký výskum, aby vedeli sa pýtať nejakú výskumnú otázku, riešiť výskumný problém, aby si vedeli vlastne nadizajnovať to, ako ten výskum bude prebiehať. Súčasťou vlastne toho štúdia je aj nejaké zoznamovanie sa s živým a zžitým náboženstvom, to znamená, v rámci toho štúdia fungujú exkurze jednak do Brna, ako třeba do Mešity nebo do židovské synagógy v Brně, ktoré umožňujú vlastne študentom vstupovať do toho, čo neskôr pre nich bude slúžiť ako výskumný terén. Taky máme na ústavu filmový religionistický klub, debatní klub, studentský časopis Sakra, který vlastně pomáhá studentům, kteří se chcou věnovat vědecké publikaci, vlastně publikovat jejich práce. V rámci Ústavu religionistiky fungujú dve výskumné centra. Jedno to výskumné centrum je Levina, to je laboratórium pre experimentálny výskum náboženstva. Tým ďalším pracoviskom je CEDR, ten sa zameriava práve na oblasť digitálnych humanít, to znamená, ako spojiť tradičné historické metódy výskumu náboženstva a obohatiť ich vlastne o nové digitálne moderné technológie. A čo sa týka toho tretieho pracoviska, HumLabu, komukoľvek z fakulty umožňuje realizovať experimentálny výskum, ale súvisí to práve s ústavom religionistiky tak, že spojenie s Levinou sa pričinilo do veľkej miery o jeho vznik. A je aj vlastne do veľkej miery využívaný pracoviskom Levina. Já si myslím, že s religionistikou se dá dělat hodně věcí. Nejde v podstatě len o to, že získá nějaký všeobecný rozhled o náboženstvách, o jejich dějinách. Zároveň si osvojuje velmi důležité zručnosti. Jak pracovat s informacemi, jak se na ně kriticky dívat, dobře rozumět tomu, jak se ptát. Orientovat v různých informacích, vie vyhledávat relevantné zdroje, vie vlastně si klást relevantné otázky. Já si myslím, že religionistika je dobrou volbou pro toho, kdo chce právě poznávat svět. Ten obor je pro lidi, kteří jsou hloubaví, kteří nechcou ty jednoduché odpovědi, kteří nechcou ustrnout v tom, že my tady ve střední Evropě to máme nejlepší a že prostě cokoliv jiného je špatně. Studium religionistiky je super pro člověka, který třeba ještě přesně neví, co bude v životě dělat, protože religionistika mu otevře spoustu nových otázek a spoustu nových zájmů, které ho v životě čekají. Na druhou stranu je to obor určitě pro někoho, který se chce něčemu věnovat naplno, protože to chce určitě nadšení, že to není obor pro každýho.
ale když člověk v sobě tu touhu poznávat svět kolem sebe má, tak by si to určitě neměl nechat rozmluvit, ale určitě by měl do toho jít.